Tady jsou tady tu, turu tu, turu tu, turu tu, tu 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 tu, turun tu tu tu, tu turu tu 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 tu, tu turu tu tu tu, turun tu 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 tu, turu tu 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 turu tu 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 tu, rup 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 rup. A musím odpovědět, tak. Už si s tím nemůžu psát, já už jdu mastit. Já prostě tady zabývat takovýma blbostma, jdu konečně zmastit trošku. Vrhnu se na to, já nevím, jestli jsem to vůbec skončil dneska. Tam furt budu spamovat celou dobu, než přijdou vůbec. Uvidíme. Ahoj Danek, pak se máme. To nemusí být nakouřený to světlo tak na maximum, ne? Sekírka, jo. Abych měl plno. Schválně taková otázka, nehrál jsi někdy náhodou taky zaklínátora? Zakýdávače? Hele, švagejdos, nazdar. Nejedeš náhodou na soustředění zítra? Co tady vidím úplnou krysu, ty vole. Louč nefunguje, funguje. Panda on 60 ping, děkuji za follow, ale doufám, že nejsi bot. Není to bot, to je dobře. Zdravím tě tady. Já poslední dobou tady mám samý boty. Co se ti tady bude líbit. Co tam furt spamujou na tom Discordu, ty vole, já jim dám bána asi za chvíli. Mě sem za chvilku přijdou. Jak se máš, Pando? Dobrý? No, jako v pohodě, teď jsem balil. Zítra odjíždím. Takový jako tábor. A jinak co jsi dělal? Hrál jsi? Co jsi? Jo, počkej, hrál jsi Zaklínače, jo? To je dobře. Zaklínač je dobrá hra. Výborná hra, co může být lepší? Přesně tak, Pando. To nejlepší hra. Nejlepší RPGčko za mě. Kde máš odkaz a Discord? No buď je pod mým kanálem, anebo nebo napiš vykřičník Discord. A nebo tady ho máš, přidej si na náš Discord, tam vyskakuje každý půl hoďky asi, automaticky. Ty už si asi dohrál, Pando, viď? Zaklínače. But the Palmerine, what about the story of Rittik and the dragon? A tale's for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? To píše, že pozvánka vypršela. Jak to? A na co jsi kliknul? Na co jsi kliknul? Na to pod streamem? Já jim musím napsat. To je hrůza. Oni mi furt budou spamovat. Luky, nazdar! Tak co, už jsi zbalený? Už jsi zbalený?
Ne, Fortnite si dát nechci, ani ho nemám. Ten už jsem dávno smazal. Ale Dave, spamujete. Úplně mi to tady spamujete, tady to pípá furt. Ale mám takový problém. Já nevím teda, na co přesně Dan kliknul, ale říkal, že mu nefunguje pozvánka na Discord. Nechápu zase proč. To jak ty si kliknul na to, přidej se na náš Discord, tak tam je? Dané? Nebo na co si kliknul? Protože on je po každý někde... Tady v chatu, jak to je? To je možný, to možná bude starý, počkej, já to jdu rychle dodělat. Já jdu na Stream Elements a jdu tam dát hned nový odkaz. Když tak mi ho pošli, Dave. Nebo to udělám, počkej, pozvat lidi, upravit zvací odkaz, vyprší za nikdy, maximální použití neomezení, vygenerovat nový odkaz, kopírovat a zkusit to tam dát. Tak dělej. Než se načteš, tak tady dechnu. Tady ho máš? OK, tak já to zkusím. Je to neomezený odkaz? Pro všechny? Potřebuju odkaz, abych to mohl dát jako pro všechny lidi tady. A na jak dlouho vyprší? No to většinou po nějaký době třeba i napíše, že už vypršel. Tak. Tak teď se doufám vrátím a bude všechno v pohodě už. Znovu ho hrajem po půl roku, já ho hraju asi po roce nebo po dvou, jsem ho hrál v 2019, jsem ho dohrál. Oni si nedají pokoj, oni tam budou furt něco psát. Takže Dave, je to neomezený všechno, jo? Much as we might not like it, virtue's got nothing to do with it. Victory goes to the stronger. So, is there no point to being virtuous? Not what I said. Then what's needed Mizíš, to Luky, finish zase villains? hraješ, jo? Fortnite, jo? Jak to jde? And some skill. But what if there's lots of villains and they've sharp swords too? And lots of skill. That's where virtue starts to matter. As they say, the gods reward the virtuous after death. Now, that will do for questions. Go find your parents. Our Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Lead the way. Kolik dáváš bodů Zaklínačovi? Pane Pando. Who's fighting? Nilfgaardian gladiators? Tak třeba, já bych mu dal tak 9 z 10. As we'll soon see. Nevím. Someone's gonna fight a Shalmar? With some bells on its tail to confuse 9 it z 10. Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. No, já už ten Discord vypnu, ale to nemám tady s tím. Prej čau, Skify, ahoj. 12 si tam. To je dobře. This is dangerous. Bells on its tail aren't enough. I saw a spectacle of the sort at the arena in Nunez. There, a knight defeated a Shelmar with bells on its tail. Might have gotten lucky. Shalmar might have been lame. Who knows? Only a Witcher has a real chance against a healthy Shalmar. And that's no, not dar even šerife. Witcher. Besides Nazdar. which, releasing a monster that dangerous in front of a crowd, plain irresponsible.
Nazdar, policajte. Let's go. Jak se máš, klovoučínku? Dobře. Co ty? Hodil jsi policajta? Ty vole, co to je? To je nějaká aréna, ne? Hrál si For Honor? Ne. Nehrál. I dedicate my imminent victory to fair Lady Vivian. A jinak se vám docela dobře, ale jsem trošku nervózní z toho zítřka. Nevím proč. It's begun. The fight shall Moc se mi have nechce begun first. We must wait. odjíždět někam. Máš zbaleno? To by nepřišla SMS-ka. Já byl včera na testech odpoledne a už mám to, hele. Bad feeling about this. Už mám, to mám v e-mailu. I na čísle to mám normálně. SMS teda, no. Damn it. Jdeš na víkend stanovat? A kam jdeš? Stanovat. We have to help him. Chrlič? Jo, to je Charlie, jo, takovýhle zvrt. Malej. Co na něj působí? Oheň? Ty vole, co to je? Si to nepamatuju, jsem to nehrál zase asi 2 roky. Spíš 2 měsíce. Nebo počkej, předevčírem jsem to možná hrál. Ale zase mi to, kdybych to hrál před rokem. Dobrý večer. Luciferis. Dobré ráno. Dobré odpoledne teda, sorry. Jsem to dneska, já jsem zase včera spal asi ve 2. Já jsem stával v 11, nebo snad ne, v 11:30 jsem vstával. Vůbec se mi nechtělo, ještě bych spál klidně. Takže to mám teď docela posunutý, myslel jsem si, že je tak 10 hodin. Vole, co to je? Co mám za hry? Podívej se na Discord a tam mám My Games, tam mám všechny svoje hry. Mám teďkon. Na takovýho Charlie vůbec nevím, co funguje. Co to je? Elementál? Chrlič? To bude ono, ne? Takovýho. Ne, to asi ne. Myslím, že to tady zatím nemám. Duch lesa, ty vole. To byly časy, když jsem dělal tyhle ty duchy. To ty duchny. Já to moc neumím, ty vole, za ty delší době. Omráčení. Ty vole, já se do ní prostě nemůžu trefit, ne? Omráčím tě. A pak se do něj nemůžu trefit, to mě prostě odpálí někam. Záda, co záda? Ju. Kdyby asi šli záda. Ježišmarja, mačka šuly, na nic to nedělá.
Hele, Maroši, čus. Mám se dobře. Celkem. Zítra jdu na tábor. Takhle kven. Ono mu to nic nebere skoro. Doufám, že neumí healovat. Healovat se. On hoří, nebo co mu to zase ubírá? Teď mu dám. Když leží. Šarlatán, šarlaj, nebo co to je? Zahoní míra. Udělal stream z Mafie 2. Tu jsem asi před měsícem tady na streamu dohrál. A znám ji tak nějak na spaměť. Takže asi po delší době bych mohl, ale jako teď asi ne, hele. Třeba za půl roku. Když tady třeba ještě byl. Protože já jsem jí... Už jsem jí dohrál asi 10krát. Že bych si dal nějaký jiný hry, třeba Far Cry a takhle bych zkusil. No? Jsem mrtvej. Co je? Co to je? Jak se máš ty, Maroši?
tu Mafii 2 tu jsem streamoval. Před měsícem. I DLCčka. Tu už mám jako dohranou. Když bych zkusil něco jiného. Jsem teda lovec, musíš. Tohle vyvíčíš v Far Cry 5. A já až dohraju ostatní hry, tak se k tomu dokopu. Ještě musím dohrát Zaklínače a nějaký hry tam ještě mám. Ještě si musíš chvíli počkat, hele. Toho mám moc, nestíhám to odehrávat. Hrál si Mafii 3. Říkě. Co je za hovno, ty vole? Ty vole, já jsem noob. Ty už jsi hrál Far Cry 5, ne? Ne. Hrál a je dobrá. Já jsem to vlastně říkal včera, ne? Ty vole, mě prostě... A dohrál tu někdo Zaklínače? Kromě toho pandy. Vole, se nemůžu bránit a mačka má, tam on nestíhá uhybat, ty vole. Ty? Fakt? A jo? A jak se ti to líbilo?
beast! His plans confound! Já prostě takhle uhybám a hovno. Thus the witch's last snuff. All our hopes, alas, and burned to dust. The fate of the beast has been weighed by the gods. Soon the witcher shall triumph against all odds. No, čau. Nothing in this struggle can come to any good. What was all in the monsters the victor? Then not shall the power of Ella and Hilda. Já už to nemám. The witch awakened when the time was true. Then 12 gods and spun, struck the monster right through. Dívejte se do svých grafika, že si omrzím 90. Tak to bych dal asi na stejno, no. To má furt dobrou grafiku. Zaklínači 2 si hrál, jo. Asi 3krát jsem ho dohrál. Víckrát to tohle. A tak je to jen mnohem kratší, ta 2. Jsem měl za 2 dny dohraný. Jsem to fakt tryhard měl jako, no, prostě jsem to hrál celý den. Jsem to měl za pár hodin. A 14 hodin jsem to měl. No, nechci úplně přehánět asi. Co to je za čuráka? Strašnej zmrt. Strašnej. To, co vám asi odmutnu ten Discord, to tam dělají schválně, jestli si tam pořád ještě povídají. Dobrý, už je asi klid. Co se tady dělo? Tady bylo 7 lidí, pak najednou 4, a teď je tady 1. Teď už je tady jenom Dan. To nechápu, kam všichni zmizeli. Sorry, ty vole, svině, teď to není. Ovladatelnost 8 z 10. Ovladatelnost je taková divná. Jo, je to DLCčko. O víně a krvi. Můžu se podívat. O víně a krvi, no, datadisk. Koukám, že jsem neudělal ani to, tady. Jsou ještě úkoly normálně to. Co to je za obtížnost? Myslím, že ta jedna z nejtěžších, ta. Co kouknu, nevím, nepamatuju si to, co jsem tam dával. Dával jsem si tam tu jednu z nejtěžších, tu
Jo. Tady máš nejtěžší. Tohle to je... Musí někdo volá. Čau. Co? Tak co? Luciána, řekl bych ti, že jsi dnes nejedl? Cože? Jet sem. Nebo jak to myslíš? Trvá mi to, mám furt nějaký telefonáty. Ty vole to. Dneska je to na dlouho. A tohle nikdy neudělám asi. Mám koule na to. Chceš být u stěny? Já už vím, jak to bylo. Chceš být takhle u toho, takhle uhnout. On se rozsype a teď můj nandat. Tak. Ubral jsem mu celkem dost, teď půjdu další. Vole. Ale vysypal se. Ale vysypal se. Měl by si raději Warzone zlepšovat se. Máš pravdu, ale já si to hraju až moc shiny, že už z toho mám ty vole něco. Ale tohle si s tebou večer zahraju, jestli chceš shiny. Nebo jestli budeš chtít se mnou chtít. Jsem si naložil tu M13, se s tím hraje mega dobře. Včera jsem hrál, co to bylo? Hrál jsem to s někým, nebo jsem to hrál sám? Jo, to jsem hrál s Mírou. Jsem měl asi 10 kg. Vydali skoro vy, to bylo to 3, vole. My tam s Mírou byli sami. 2v4 nebo 2v6, tak ještě 2 týmy tam byly. Cípli jsme tam na zónu. My tam byli i zavřený. Ale Charlie chcípne každou chvíli.
Ne, vole, ho chcípnul ten týpek. Nechceš, ale jo, půjdeš. Konečně, vole. Nějaký buzínec, ne, vole, jak já jedu zítra pryč. Všichni, no, aby se ti tam něco nestalo. Čajný, jestli půjdeš. Já už jsem teďko dobré, jak mám M13 nalavlenou, tak už vím. S tím hraju LC10, půjde to. Zabít, ušetřit. Zabít, no. It's suffered enough. The monster lies slain! The fight is done! Praised be the victor! Chci dostat odměnku. Forgive me. Hezky jsem to udělal. You fought bravely. Thanks for your help. Dělal to sice asi půl hodiny. Guillaume. The lad came damned close to dying. I'm fine. Not hurt at all. Vivian? Smile as befits a hero and keep silent. Speech clearly pains you. She approaches. Geralt. We must talk. Vivian. You shall talk later, in the medic's tent. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it. And I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Tak co čajný? Už je asi v prdeli. Nebo zase dělá, že tady není. Asi. My contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He let the investigation pending. Neušel na cígo. But wherever could he be? Come, we must find him. Možná šel srát. Tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down upon him. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. Ah, the very man we would entrust with these tasks. Damien de la Tour, captain of my personal guard. Your Grace. Witcher. Tak on se vůbec dřív jmenoval, se jmenuje Os podtržítko Hiny. A dřív se jmenoval nějak divně, ne? Já úplně... Já nevím. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Za nějaký máš kárečkou ve Also Warzone. like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir de la Tour is my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Yet we are capable of defeating the beast on our own.
without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the Done matter it? of the Witcher's Bude večer employ some time past. Jo, bude Definitively. dneska Warzone, ale Since you have nejdřív se broached musíme it domluvit, nonetheless, let kdo us s discuss kým, Geralt's pay. protože jestli Are budu the zase legends sám true? hrát, tak Do stream ve Witchers Warzone fakt usually nebude. demand that which you find at home, yet did not expect. Yes, Your Grace. The law of surprise. Time-honored. We shall be content. The surprises we encounter on a daily basis would be of no value to one such as you. What awaits at the palace are edicts to sign Si and můžem dát, portraits of jestli suitors budeš from chtít, far ne? off lands. I fear you would find little use for either. Thus we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and a sum of coin. You will doubtless consider this adequate. Title to the vineyard shall be given to you at once. Surely you'll need lodgings while you hunt. The coin, however, will be yours only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Tak už to tady Not to be vlastním. left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems to a witcher. What's more, Když se nothing nátáhne, enhances můžeš a jak to. wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. Ten Ondra. But as I said before, On I'll need taky some říkal, že bych si information. zahrál. Ale o něm nic How did it nevím. start? Tak se Who was the uvidí. first victim? Crispy was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, hung up his sword, and took to winemaking. Crespi Říká was not ke loved by kámošovi, wine aha, merchants. okej. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. Já už chci hrát. He had Tady died of 10 wounds minut inflicted poslouchám with cutscény. claws, not a weapon. A jako Close, fakt 10 great minut, už force. to tady je. So he died suddenly, but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Už je moc nudný, ne? Second murder. Tell me what you know. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark. Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned cut-purses. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in the gutter, dressed in nightshirt and cap. Co jinak takhle děláš, Placed Dane? onto his head, and his sword replaced by a bed warmer. Celkově. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past Hraješ was nebo an koukáš na advisor streamy? to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinch. Hraju, chodím Found ven a a jezdím coin pouch někam on na his výlety. body. Contained florins dating from various taky. times, hailing from different provinces of the Empire.
Delacroix hlavně loved jezdím coin každý true, víkend na but had chatu. no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, Luciane, whoever čau. or whatever it is, has To by some bylo. meaning to convey. Nebo These were honorable mě men. zdravíš. We are horrified by the disdain, Jsi mě the zdravil asi disrespect dvakrát. with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw Je to attention to? slušnost, jsi mě All the pozdravil před murdered 10 men were minutama. knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if they... Knights of Toussaint swear Takže fealty to čau. what virtues exactly? Honor, wisdom, generosity, valor and compassion. Beast seems to be pointing up more Já at už the chci jít cave, hrát denouncing it. a nebudu koukat furt na ty Victims were all kacény. humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Generosity by a coin pouch shoved down a throat. Tady ten honí It mír, ty seems to vole. fit true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Ty dny jsi dneska v práci? Jo, počkej, ono už jsou 3 hodiny, ty vole. Už seš doma. Valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed a knightly team. It was years ago, but... Your Grace, we need to find Milton. Musíme najít Miloše. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game at once. First and foremost, we must remain calm. Damien, order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. Proč vlastně, Luciane, stáváš takhle brzo? You, Witcher, Jako třeba follow me. ve 3 My ráno. gardens, my night, Jako máš I takhle shall- rání, jo, vždycky. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses! Your Grace! Co to je? What the hell? Why, I should... Your Highness, I... Mind it doesn't get wrinkled. Se nějak narangeovala, ne? Ty vole. Přijď na poštu a tam máš být na pátou. Na That pátou. is silk! Be careful! Give it to me! Tak si kup nějaký auto třeba za 5, za 10 tisíc, děj si řidičák. Můžeš jezdit autem, nebo na motorce, na skútru bych jezdil. Abych si to dal normálně do baťůžku, jezdil bych. Jezdil bych na motorce, na skútru třeba bys mohl Your jezdit. Grace seems right at home in the saddle. Ty vole, proč mi jezdí myš po obrazovce? Co to je? To budu muset znovu načíst, ty vole. Mám bugnutý. Ok, já bych Lucianus postrachl silnic. To jo, no. Bych tě chtěl vidět, kdybys měl jet v tom třeba. Na motorce. Whoa!
Your Grace seems right at home in a saddle. Koupil by si ten kokos na hlavu, takový ten kokos, jak nosej. A jezdil bys. Ty vole. Hurry. We must go to where the game is being held. The participants must find a unicorn's horn, a golden fish, and a phoenix egg. With these in hand, they can deduce where the hare. Takový ten Lucianus Luciferus. Mean we need to find those things too. We've no Lucianus other Luciferus na option. silnici. Time is of the essence, so we shall have to break the rules. On second thought, through here. Co se s ním pořád děje s těma sledujícíma? Chvilku je tam 129, teď tam bylo 130 a před chviličkou tam naskočilo 131. Už se tam s ním pořád hraje. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish. While I nab the phoenix egg. That will be quickest. A vidím 131, teď se mi to tam probliklo, nevím proč. A na Twitchi vidím taky 131. On se s tím pořád hraje tady. Vidím na tom někoho, možná. Tak ne, tak nevím. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. The golden fish and the horn both contain things or clues that will help us find Milton. Once you have fish and horn, Se tady mám myš na obrazovce? Ty vole. All clear? Then let's get to it. A už zase jezdí obrazovka potom, po obrazovce. Teda myš po obrazovce. Proč ty vole? Co to je za píčovinku? Jsem v životě neměl takovýhle bug. Takže zase jo. Možná tím, že mám 2 monitory. Od té doby to takhle mám? To nechápu. Vůbec ne, tady to... Úplně celá obrazovka, tak to nebudu potom moc přejíždět asi z monitoru na monitory, ale... Budu muset vyskočit úplně. Vidím. Co to pomůže? Si pamatuju tohle. Počíme do... Jo, počkej, vlastně to přeběh. Tady bude rybníček. Perhaps an apple will work, or some sweets. Aha, tak tady je unicorn. This predicament, dear sister, were you still a virgin? Do you really wish to have this conversation again? Here and now? Hush, or you'll spook the beast. We shall try the sweets. Hey folks, gonna have to ruin your fun. Sorry. Who's that? No, propleš se tam a seber ho. Prdele. Jak si zapínačí? Pamlsek, jo? Ty jsi taky dobrý pamlsek. Co to je tady vedle? Zanes košvrkve jednoduše získej jeho důvěru.
Ty vole, pak pojď, hele. Damn it. Pojď ke mně. Ty vole, kam jde? Pojď ke mně. K noze. U nohy. You say to a delicious crunchy carrot. Noha. Želudovi, dělej. Easy. Gardens are huge. Be better off on horseback. A teď je rybníček, jo? If one were to call a state courageous or cowardly, what other part of the state would one have in mind? Hej, ty hovňous kruciánský, už si teda zkoušel. Už si zkoušel ten Warzone. Jak ti fungují, jak ti jdou FPSka? To novém kampu. Myslím, že jsi zkoušel úplný hovňouse. Úplnýho hovňouse si zkoušel, ne? What the blazes? Did someone just dive in the water? Perhaps that's the way to do it. Sure, if you're a peasant. To asi nebude zlatá rybka. Kde by mohla být? Tady by mohla být. Ty vole, co je? To taky není. Si nepamatuju, jak to vypadalo. Co krátko. Tyba, tady nějaká loď blbá, jak se odsud dostanu, dobrý. Už jsem nahoře. Vardu si neskoušel, ty seš honimírec. Mě nejvíc zajímalo, to je... Některý lidi mají nejlepší grafickou kartu, co je, a nejede jim to dobře ani. Jde jim to úplně na hovno. Mě zajímalo, jak to pojede tobě. Ty vole. Nic není. Nic není, ty vole. Ježiš. Nadechej se. Co děláš? Ty vole, proč mám na... Teď zrovna? Tak já jdu pro ní, kde je? No, tady je. No, jak dlouho ji musím mít na hlavě? Deset minut? Tak jo, OK. Já nevím, já jsem se nedíval, jak vypadám, ale... Jestli to mám dobře. Tak. To je moje kšiltovka. Lofas. Co jsi jako myslel? Deset minut? No, tak v půl si to sundám. Ty zpět, Dane? Ty vole. Ne, že je to něco větší než tvoje hlava, ale jestli... Hey, to wait. cuté? Stop. It's important. Jsi v tom cuté?
Jaký cuté. To meleš. Asi to můžu zmenšit, tu šiltovku, ale chci mít takhle. A se mi to líbí. As the moon is heavenly coursed of trace, in my domain I await that moment of grace, when a soul of good or ill repute brings me a gift, fitting tribute. A key. A key. Why, you bomb-botched wretch! He's ruined the game! Disgraceful. Se ti líbí šiltovka, Rejve, teda Dané. The butcher of Blaviken called to be the safe to Ale jinak šiltovku viděl asi jenom Lucián, Tomáš. To je asi všechno. If you please, Your Grace. Taky tam mám ten emotikon s tou šiltovkou. Se podíváš. But it's against the rules. I am the rules. Geralt! At last. Got a key and a clue. And I've another. Show me yours. Who wrote this drivel? I begin like a groan. Se dělá teď 7 lidí, se na mě asi přišli všichni podívat, ne? With a head of hard cheese. Aspoň, že jsem skrytej. Nikdo mě nepozná. Jsem si teď právě říkal, co kdybych zítra k tomu, k té škole, nebo jakoby k tomu autobusu přišel v téhle čepici a schovával bych se za ní. Mě asi nikdo nepoznal. Aspoň, že nevím, jak vypadám, jsem se nedíval. Začínám jako pokud... Co to je? Jsou háranky? Ty vole. Nevím. Groans, hollows. Could be a cave, I guess. Now let's just see. Look, if we take groan, hollow it out and fill it with ease. The letters, that is. We get green. Then mouse, but starting with what heads heart cheese. Why, it's greenhouse. Pretty clever. And it sounds right to me. There are several greenhouses in the gardens, but only one with a door that locks. And the key to it looks just like the one we found. Greenhouse it is then. Let's go. Wait here. Vole. To si pamatuju přímo. What the butch? What was that? Tohle Geralt parkourista. A ten se teleportne někam pryč. Višňov. I'm here.
This belonged to you, maybe? It did, but you may keep it. I've a new one. I do not know you. I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? Tady umřeš? Proč myslíš? Já přežiju všechno. No to myslím všechno. Kamaráde. I don't kill innocents. Murderers, though, you bet. I'll soon be done. I've but one left. And you, should you not stand down. And once you're done, intend to leave? Go kill somewhere else? No. I intend to live. Kurwa. Happily ever after. Co za smrdá, ty úplně hnusnýho. Fuj. Let you kill again. To můžu trošku dát tu čepici vejš, jak nic nevidím na tom obrazovku. Stalo, ty vole. You were to stay where you were. Regenerate. I know you're in trouble. I can help. I'll help myself. No, he's my friend. Yes, Geralt, it's me. Regis? You alright? All is well. Bylo All's in docela order. cool. Wounds such as these heal on vampires in moments. But we've not seen one another in ages, my To tady friend. svítí do At least in z human toho. terms, that is. Počkej. Pozastavím na chvíli. To musím zmírnit, tak to nic nevidím, ty vole. Přes to světlo svítí jak hovado. How's this even possible? Last I saw you... Okay. I was a bubbling, Je tam shapeless hrozná tma, smear, víš co? having been rather spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak To form, dobrý. mind you, but were I human, folk would think me a demigod, I dare Nebo je say. to moc málo. I'm sorry. What happened? It was my fault. Never got a chance to apologize. No need, Geralt. Bygones. I did not have to join you on that expedition. No one twisted my arm. Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? It shall not be easy, as Dettlaff can be rather stubborn. Though you must certainly recall that neither do I surrender readily. So that's his name. He's your friend? You might call it that. Though Dettlaff is... How would you humans put it? Odcházíš, tak čau. More bestial Měj se. than I am. But not to worry. I'm working on him. Haven't exactly done a great job with that. He's killed one knight since I got here. At least 3 others before I arrived. For good reason, Čau, I'm čau. sure. Understand. Dettlaff is not some decadent shit. Jinak už je 31, tak čepici si můžu sundat už. Or a dullness of mood.
So in your opinion, what are his reasons? Precisely what I wish to find out. And then I will convince him of the error of his ways. Got a lot of faith in the guy. Despite appearances to the contrary, you two are quite alike. You've both noble hearts, yet you both are wont to perform ignoble deeds. When circumstances force you to, of course. Volnost. Remember the year 964? That was 3 centuries ago. Blind Ty vole, fear tam gripped zase leje Lyria, venku. Lyria and Spala. Women and children were dying. Their mutilated, dismembered corpses littered the fields. Brute of Lyria. Read about it. Chewed up almost 200, then fell to a common poacher supposedly armed with a dagger blessed by some prophet. It fell to Detlaf, who then found a poacher asleep in the brush near his snares and dropped the fiend's corpse at his feet. And thus, a legend was born. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda, hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once in the street had offered Detlaf an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Detlaf found what was left. As per our codex, he had a choice. To leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter. Regenerated me at no small expense in his own blood. Do you know what that means to a vampire? The gravity of the endeavor? Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Much more than that. The act itself made us blood brethren. A bond so strong humans cannot even imagine. Which is why I know something ill is afoot. Always had an overdeveloped sense of empathy. Each vampire has a unique talent. One they hone over centuries. It's precisely what renders it so difficult to classify. Detlaf's trump card is his herd instinct. His tribal propensity. In point of fact, he prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upset him immensely. Gotta find him, before something upsets him even more, and all Beauclair is awash with blood. Well, we share a cause then, just like the old days. Not entirely. I mean, when I find him, you know. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast, am I right? All in all, sure. Let us find him. By the time we do, I hope I'll have convinced you Detlaf is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him. Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. I prefer they not find me here. I've makeshift quarters at Mère Lachaise Long Cemetery. We'll meet there. See you. Tak asi mám společnost. We flew here as fast as our courses would carry us. Yet I fear we're late all the same. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged. Tak nažerem se toho. Mám neomezeno žrádla. Akurát to teda moc nehýluje, ale to je neomezený. Sir, a letter for you, sir. Letter? Who from? Can't rightly say, sir. I was just to deliver it. See what it says here? Tak, vole, nic platit nebudu. Won't weasel any coin out of me. Now scram.
I knew I should have wiped dirt on that stamp. Bumbotch! My dear friend. I've been told you're on a jaunt to Toussaint. I do hope you don't overtax yourself during the wine festival. The effects of such exertion at your age can indeed prove most detrimental. I've come upon some information which might be of interest to you. While browsing through a colleague's book collection, I found mention of one Professor Moreau of Beauclair, who conducted research into Witcher mutations. The details I've come to learn are rather vague, and his laboratory's location remains a mystery. Yet his journal should at least provide hints as to both. It is said he was laid to rest with it in his tomb. I enclose a map I found in the tome I happened upon. Though less than completely legible, I trust it will prove useful nonetheless. Should you grow tired of sampling Beauclair's ladies, wines, and other exquisite delicacies, this matter might prove a fruitful diversion. Investigate at your leisure. Your friend, Yennefer. Yennefer. A professor who studied Witcher mutations. Might actually be worth looking into. Neomezeno, můžu tady prostě žrát furt. Chci to vyspamovat třeba, to tlačítko. Ale stejně lepší bude prvotřídní vlašťovka. Proč se ptáš na ten Instagram, Dane? Is that a witch? Jsem kde? Tady v Tousanském knížectví. Mě to zajímá. Tak já se tam jmenuju stejně jako na tom. Jako na Twitchi. Kudy se dostanu? Tady to se to někde obíhalo, pokud vím. Jo. Co se ti stalo? Master Witcher, what luck to happen upon you. Got work for me? New contract? Of the contract in question, you acquitted yourself beautifully years past on your last sojourn in Beauclair. I was in a bit of a bind at the time, do you remember? Yet I swore a solemn vow to pay you in full one day. Guess it rings a bell. Sadly, you went on your way before I could settle matters with you. So, I took your coin and placed it in an account for safekeeping. What kind of account? A savings account at Cianfanelli Bank. You need but walk in and withdraw. The sum must... Over there first chance I get. Gotta stop by that bank. Extrémně jsem se nalek, ale jenom lehce. Lehce, jo. Bylo to poznat? To bylo takový. Takový. Ještě se jenom tak trošku to, jsem tak lehce. Potřebuji už nové kalhoty, či rukavice, no, potřebuju něco lepšího. To je krásná hudba. Rypuši, asi tak. No nic, jdu vlastně taky něco zapravou, tak zdar. Čau, čau. Uvidíme se, nebo uslyšíme se asi za týden.
Počkej, je tady něco jdu prodat. Tak tohle asi, tohle, toto. Z jakého kraje? Pražského. Kupec nemá prachy. No, tak to je kupec úplně na hovno. Je Karlovarský. No a kam jedeš na tu dovolenou? Jsi nějak nevymáčk. Nebo je to tajný? Někde po Karlovarském kraji. Já nevím, co mám na sobě teďkon. Jako jestli mám na sobě... No, celkem to slušivý. A tohle by se hodilo. To dokonce je lepší mnohem. Služené řemínky, temnoocelový pláten si vyrobím tady. To jsou z odlitků, takže vyrobím odlitek. Au. Ocelový odlitek musím vyrobit zase. Jedeš do Německa? Ty se máš. Já jdu do Litomyšle. Robíme jich víc. Se vždycky hodí. Jako temnocelový odlitek. Ne, plát to chtělo. Tak teď to můžu vyrobit krásně. Kde to bylo? Tady. Do plohnu, to vůbec neznám, co je plohn. Vůbec nevím, kde je. Jinak. Nehraješ třeba ETS-ko nebo takhle? Znáš třeba ETS-ko? Danku. Pane Dane. Už asi stačí. Teď se převlíknu a zase mu prodám to starý. Už bude mít prachy. Aha. Takže nic. Co mi to tam říkalo? Hele, tohle je mistr. Ty vole. Proč jsem si to nedal u něj? Jdu k mistrovi se podívat. Tam jsem ještě nebyl. Greetings. A witcher from the School of the Wolf, here in Tucson. Greetings. I'm Lazar Lafar. To přesně, kde to přesně je ten plohnu? Nebo plohen, nebo já nevím, jak to je fakt. Got a job for me? Rather. Mind you, it's no monster hunt, but To je někde na severu nebo na jihu? I'm an armorer, see, and I've for years sought diagrams for witcher armor of exceptional quality, Grandmaster level. Heard of them. Never seen any, though. Thought they were lost. Not quite. For I've been lucky enough to learn that their holders came to Tucson. Alas, they then perished, but I know where. I just need a partner to help me Jo, tak ty potřebuješ společníka.
A to bude kdo? To bude asi nějaký Geralt, no. Veď je dones a ty tady z toho budeš vyrábět jako zbroje. Já z toho dostanu 50 korun, nebo co to je. A ještě mi z toho možná něco vyrobíš, tak jestli to bude stát za to, tak jo. Tohle je pěkně velmistrovský teda. 39. Co jako umí? Na rozdíl od jiných zbrojářů. Tak dělá i meče. A je to zbrojíř, ne? Jedovatý zmí, ocelový meč? Cože ho nemám. Potřebuji ocelový odlitky zase. Mně nefunguje kolečko na myši, já tady musím takhle výjíždět tady tím. Ocelový odlitek. No ty vole. Cože na to potřebuju, sakra? Plát? Nebo co? Odlitek temnocelový, dobře. Černoželený odlitek. Se tady vyrobit asi nedá. No, tady. Černoželezná ruda. Nemělo by to být černoželezný? No to je jedno. Černoželená ruda, to tady taky nevidím. Ty vole. Si to koupím. Není si rost. Černoželezná ruda, vole, to tady není, ne? Končila hudba jako jo, už. Tady meč nemůžu. Meč ještě nemám. All these diagrams somehow wound up in Toussaint? How is that even possible? Toussaint was once home to Tiensail, a legendary and now deceased elfin master armorer. Witches from all corners of the world came to him to forge their plate, their mail. Heard about him. Supposed to have been the best. And thus he charged the king's ransom for his work. Witches would take difficult, dangerous work to earn the coin to pay him. Some, alas, met with misfortune, and the diagrams they carried were left to rot with their earthly remains. Got it. Find them, find the diagrams. But how can I know where to look for their remains? As it happens, I learned my trade at Jensail's side. So I heard the stories of the missing witches firsthand. What he told me, well,
That is what discouraged me from seeking the diagrams Ještě out bych dneska myself. možná dal ten Warzone. We must strike Ani a od deal. 5, od 6. I shall tell you all I know. In return, once you found the diagrams, you will let me draft a copy. Where do I look for these diagrams? I know of 5 likely fallen witches, each from a different school, of the wolf, griffin, cat, bear, and manticore. Which should I start with? Tell me about my brother, the wolf. His name was Adam. I remember him well. My master liked him, helped him find a safe, yet well-paid contract. A few years ago, an archaeological expedition arrived in Toussaint from Castel Gropia. They questioned my master about Panďo, the elfin s jakou ruins zbrojou at to hraju? Termes. Já mám takový problém, Warned hele. them of the danger there and No to mám, recommended já they jsem take chtěl hrát Adam jako as an bytu, kočku, ale já tam mám nějaký mříže a nejde mi to udělat, mám to nějaký bubnutý. Legend claims wraiths Nejde haunt udělat the prostě chambers ten beneath meč, Termes. nemůžu dostat se přes ten meč prostě. A jelikož jsem to dlouho nehrál, tak jsem ani nedodělal ty úkoly, takže bych teď šel na vlka asi. A s tím si hrál ty? The Griffin. Nebo s tím What hraješ? can you tell me about him? He came some 200 years ago, but my master remembered him well. This Witcher was Ale taky not šel na vlka. stripped of emotions, Ale see, nevím, as no. his colleagues were. Já nevím, jestli mám jako od něj všechny ty, víš to, všechny ty nákresy. Acquired better gear. He Všechny ty showed úkoly, my jestli od master něj his mám. diagrams, paid a deposit, and was never seen again. Musím si to koupit asi na net. A night from the fort, Najít never to toho return. obchodníka, co prodává ty, Idea where he went? No, it said ty úkoly, left in a rush, abych si to potom so mohl may vyrobit, have no. left something behind. Only ruins remain of Fort Nebo Usa, medvěd, no. but you may wish to search them. Tell me more about the bear, can you? Medvěd je těžký, odolný, ale Shortly after asi má Master horší Chen meče. took me on as his apprentice. I remember the A špatnou výdrž. battalion that hung Pomalu se from his doplňuje. neck. I remember a towering witcher who haggled like a fishwife. Witchers never have too much coin. True, this one clearly was not wealthy. But he pledged to bring us coin after he completed a contract at the Tufo vineyard, where a building had just collapsed. Time passed, the bear never showed, and my master sent me to the Tufo estate. As it turned out, the Musím witcher to had medvěda se indeed podívat. accepted a A job. nevím, ale kde je ten obchodník s těma receptama, nebo That's all they heard nákresama. of him, and that is all I know. Jsem musel podívat. Teď hraješ? Školu Grifa. Jaký je ten Grif? Je to dobrý? Let's talk about the cat. A year ago, Bartolome Já zkoušel jenom kočku, ale bez meče, myslím. asked me to confirm the authenticity of a Witcher diagram he had received by messenger. You see, at the time he was working on new armor for the ducal Nic guard. moc. A Witcher from the school Nejlepší of the bude cat asi kočka, medvěd a offered vlk. to sell him Nevím. diagrams for a full set of gear. The diagrams would have been helpful indeed. The diagram you saw, was it really a Witcher diagram? Beyond any doubt. It's a shame Delaunay didn't let me draft a copy. He was quite shaken up, afraid the Witcher might simply kill him and take his coin. Possibly a well-founded fear. Soon after, Delaunay disappeared without a trace. I would have searched his former home for clues, Tady je, vole, but it zase has na fallen into hodinu disrepair, and it ta is scéna. simply too dangerous there. Nám tady bude povídat o tom. School of the Manticore. Probably know the least Škola about it, Mantikory, though tak to once jsem long neslyšel ago ani wore snad some ještě. armor forged there. My master said Někdo the zase někdo, vole, Manticores odebral have follow, their nevím, kdo ho má fortress in furt the Far zapotřebí. East. A century passed, one of their Co s tím number furt takhle came hraje? to him,
A witcher named Merton. He made a poor impression on my master. He stank like a dwarfen still, and quarreled fiercely all the time. Tiensail slammed the door Tam in je his face 129, pak and 130, told pak him to 131. return when he sobered up. He would conduct no business with a drunk. The witcher, however, failed to return. Folk say he got into a booze-fueled brawl with the ducal guard. He was arrested and sentenced. Bastoy prison, where he was held, well, it's been a ruin for years. Still, you may want to start your search there. Farewell. Manticore zaslabá proti ostatním. Vlčí výstroj. Ale nevím, jestli to budu moc vyrobit, když nemám ty starý. Bomba za pokládem. Kočky 4, kočky 3, tu kočku 4 myslím, že nejde udělat mi, nebo ta kočka 3, teď nevím. Jedna z nich mi nejde udělat, takže můžu postoupit. A vlčí tu taky nemám celkově. Vlčí boty. Prvotřídní vlčí boty. To je tak všechno. To na tuhle úroveň nestačí prostě. Víš co? 29 je strašně málo. Potřebuju třeba 35 aspoň. Tady jsou vlčí kalhoty a jsou špatný. Asi zbytečný úplně. Stejně jako meč. Ten bude taky slabý. Minus 45. Poškození. Vidíš. Tady mám teď ten novej, co jsem si teď vyrobil, ne? Tady. Jedovatý zmíjí, no. Nevím, jak to je. Jestli je tam nějaká ještě vyšší úroveň toho vlka. Panďáku. Musím tu vlčí zbroj. Tady mám takový, já tady mám pár módíků. Jsou to... I třeba kliknu sem a nemusím a rovnou se tam teleportnu, což je docela dobrý. A tak mi fungovalo, že jsem dal waypoint na mapu a potom jsem se tamhle teleportnul, to schválně zkusím. Tak nic. Nejde to. Tak vezmeme koníčka a dojedem si tam poctivě. Jak se píská, nefunguje. No dobrý. Žužení si tu velmistrovskou vlčí, to jde vyrobit bez nákresu tý předchozí. Fakt? Tak dík, to je dobře. To je dobré. Tak jdeme na to. Jdeme si pro vlčí zbroj. Ale no tak. Proto na hovno, teď jsem si vyrobil kočičí meč na další úroveň a kalhoty. Bez meče, tak jsem si to asi kupoval zbytečně. Tady jsem si koupil mečík a tady jsem si koupil kalhoty, jen tak. Byly dobrý docela. Jule, to je. Tam se tu podívat. Jo, to si pamatuju. To je ta masožravá typka, nebo co to je?
pak ten set bude stát asi 40 000 novigradských korun. To si děláš srandu, ne? Jo? 25 000. To se nedoplatím. Jak si vydělat? Jak si vydělat peníze? Nejvíce měl v Zaklínačovi, myslím, 50 000 nebo 60 000. Jestli to bylo na konci hry, nebo já nevím, kdy to bylo. Bez jakýchkoliv módů prostě, jo. Jsem si to vydělal. Regis! Damn it. Locked. No way I got the place wrong. This is it. Gotta be another. Tady bude nějaký úkol jiný asi. Jo, bude. Nevím, jestli ho mám dělat, nebo... Mně se to už rovnou přeplo na ten úkol. Já vždycky jdem do toho DLC. No já jsem taky do toho DLC přilítnul s 30 000 a teď jsem si něco koupil a už mám 25. Takže tady budu muset dělat nějaký zakázky asi a vydělat si, no, na tu zbroj. Ježiši. Dělej něco. Jak jsi to vydělal? Jela, hnízdo příšer. Další. Maria. Arca spores will sprout again. Should destroy the area if I want to get rid of them for good. Pět 5000 od Gauntera od Dima z předchozího DLC a ostatně počas základní hry. To je pravda, tam vlastně já jsem ještě nedodělal všechny úkoly. Tady když se podíváš do vedlejších úkolů, tak tady ještě třeba jsou 3 úkoly, který jsem jako vůbec nedodělal. Třeba 11. úroveň, víš co. Jinak teda tady mám ještě o tom, no. Srdce z kamene, to bych taky mohl ještě dodělat. Asi bych měl, nejdřív teda zkusím tu vlčí zbroj. Se na to podívám, na ty ostatní úkoly. Jinak kdy to hraješ, nebo kdy jste hrál toho Zaklínače, hned od vydání? Od 2016, tak ono to vyšlo 15, tak já to mám 19, jsem to začal hrát, myslím. Tady snad ještě najdu nějaký starý save. Tohle bude ono, no. Úterý 9. června 2020, tak to bylo před rokem, no. To 2019. Jsem to dohrál. Začal jsem to hrát třeba před půl rokem, ještě předtím, takže třeba někdy 2020, třeba prosinec ledem, jsem to třeba mohl začít hrát. A hrál jsem to hodně dlouho. A to jako nehraju každý den, to hraju jedno za 14 dní třeba. Jak když se mi chce. To je všechno? Nebo ještě něco? Jo, aha. Hrál jsi Zaklínače jedničku, dvojku? Já jenom dvojku, jedničku jsem nehrál. A ani se mi to moc nelíbilo, jakoby, jak je to už starý.
tak celkově ta hratelnost se mi to vůbec nelíbilo podle té hratelnosti. Jediný, co se mi tam líbilo, je český dubbing. Strvbrios, děkuji ti za follow. Doufám, že nejsiš bot. Jsem to tady říkám asi po pátý, ale dostával jsem followy od samých botů, tak doufám, že nejsi bot. Jak tě tady teda zdravím. Hrál jsem Zaklínači 2, tu jsem dohrál asi 4krát. 2. Třeba Mafie 1 mi problém nedělá, ale ten Zaklínač by mi asi problém dělal trochu. Grafika a bojový systémy. To no. Grafika a bojový systém je úplně na prd. A dnešek. Dejte mi když tak chviličku, já potřebuji něco vyřídit. Jsem tady za chviličku hned.
Bu. Tady já mám možná ještě na chvilku odejdu. Nechci ten Zaklínač jednička. To mělo být. To pro mě ne. To se mi moc nelíbilo, ta hratelnost celkově. Moc. By se to líbilo? Dá se to hrát? Ty vole, co tady najdi klíč, který otvírá na teras. To bych mohl mít inventáři, ty hlavné. Come on. To asi ne. Místo moci? Nade mnou. Ještě chviličku.
Já to teďkon vypnu, protože něco řešíme tady. Něco na ten tábor a tak. Takže to zapnu za chvilku, tak za 10 minut. A můžeme ještě pokecat, můžete přijít. Takže se zatím mějte a čau, uvidíme se za chvilku.